Neberoste. No fakt. Už je dospělý. No a rostou do roka. No je hezčí. Ten byl taky jiný, to taky nebyl jezevčík, to byl vohříček. Ten byl krátký na jezevčíka zase. No, vidíš to, ten je taky stříknutý, ale je hladkosrstý. Vůbec ne. No, ještě aby ne. Je moc hodnej. Za ty 3 dny, co jsem ho měl, se naučil spoustu věcí. Tondo, ahoj. Ukaž to prasátku. Ukaž tu kuličku. Dorážet. Tam je jasný, že byl smutný. Ona to musela všechno vidět, víš? Ona to viděla jako. Vypadala blbě, tak jsme ji odvezli na tu veterinu. On mě vzal hned, že jsem mu tam volala, jako. On mě vzal hned, no, a pak jí dělá rentgen, a viděl, co má všechno. A říkal, jako já ji můžu operovat, ale já si ji budu dát na alkohol, že nevydrží. A teď jak jí voholo, jak to měla tady prokousnutý, ona už modrala, jako. Bole. A já jsem říkala, dejte jí tu injekci, nějaký jako, jo, ať netrpí, vej. Já on než vytáhnul tu injekci, tak. Ona umřela. Potom, ne, tam nepůjde, ty se musíš vyvat. Má rád piškotky. No neboj se. Potom. No, to je bracha. To je bracha tvoj. Ale to je bračka. No, no neboj se. Bo ti to slavu se. Senečko.